Nazdar lidi, já jsem Pepa Polnášek alias Mr. Invecto a tady máte další video z mého dnešního fototripu v rámci projektu Urban a jsem na konci světa. Já když přejdu tu ceduli, tak tam už lidi padají do propasti, prostě jsem na konci světa, prostě to masakr. Kdyby to věděl Chuck Norris, tak bude bouchat hlavu o zeď rychlosti světla, prostě masakr, jsem na konci světa. Je to hardcore, total inferno, konec světa, sledujte. Konec světa, čus.